budu hrát Minecraft, tady Fresh SMP. A jako já fakt nevím, já jsem si nedávno spawnul, někde úplně v poušti. Teď vůbec nic nemůžu najít, žádný dřevo, žádný nic, úplně. A ještě se mi to laguje. No tak to se úplně vyplatí, akorát, že vůbec. Tak já jdu hledat tady dřevo někde. Jo, tamhle. Prosím, nechcípnu. Teď chcípnu asi. Ty kráso, co je to? To je nějaká oáza. Končím dřevo. Jo, nevím. Aspoň trochu dřeva, tak dobrý. Já jsem se tam úplně někde stopade. Fovaj. Takže hodně vysoko. V překladu. A teď je noc a teď zase někde asi chcípnu, protože tady jsou creepři a tyhle ty nevím kdo. Já si půjdu. Yes, našel jsem. No tady je už zombík a já nemůžu běhat. Tak tady je už ten. Jak se jmenuje Island. No prostě nemůžu dřevo. Tak, plavu. Tak ještě plavu. Já jsem tam. Teď jdu plně někam nahoru najít si jídlo. No. Yes, tady není, no to není jídlo. Tam je prasa, no. Jo, je tam, konečně. Yes, aspoň to. Aspoň to. Tak to je dobrý, aspoň nějak. Teď si jdeme vykraftit crafting table a jenom si tam udělat základní věci, jestli už máme, takže si tam uděláme pickaxe a ten jak se... Ježiš. Meč. Já craftím si meč, protože nechci spotřebovat víc toho dřeva na ax. Sekeru. Vlastně, no. Takže, co je tady? Skoro nic nevidím. No, tak tady asi nic není. Změním aspoň trochu kamene. To bude stačit, já si mám víc. Takže vymanil jsem si tady trochu toho kamene a jdu si vykraftit pec a věci z toho. Dobrý. Teď si jenom vymanit trochu dřeva a můžeme si nevím, klidně si postavím dům tady. A nevím vlastně. Jo. Takže tady creeper. Prosím, nech mě. Mám půlku srdíčka, tak mě nech, no. Víš, nechci chcípat ty skeletor. Počkej, tady má být nějaký. Co je tohle? To je pro nějaký village, ale žádný village tady není. No tak
Nic, asi tam tady někdo už byl. No, tady určitě někdo byl. A yes, jídlo. 7. Co kam běží? Dobrý. Tak teď už máme docela dost jídla. Si vezmu. Co? Jo, dobrý. Jsem si už myslela, že z něj nic nespadlo. Můžeme zabít tady pavouky. Ty budu potřebovat na luk. Musím regenerovat. A asi si můj dům postavím někde pod vodou. Aby ho nezničilo úplně. Já tady jsou želvy, to se mi vyplatí na to helmu, želvy. Potřebovat ty. Když já jsem málo chcípou. Potřebovat. Jak se jmenou. Takže proč je tady tohle? To si vezmu. Ještě. Asi tady byla nějaká bitva, nebo je to prostě random spawny. Jo, tady to by bylo perfektní na postavení domu. Tady už někdo byl, takže možná tady je nějaký dům. Jdeme to zkoumat. Ježiš. Nic. Ještě spadnu. Nic. No tak tady je místo. Si jdu postavit. Já už se konečně slítám. Si ho vlastně třeba 10 na 10 by stačilo. Já si ho zatím udělám docela malý, protože velký nepotřebuju. Tady ještě byl. Když si chci udělat svoji tam stejně, mi nikdy nepadá, teď mi padlo už 4. Co je to? Proč? Vlastně ještě. Musím se vkoučit. Teď prostě hodně. Co tam můžete dělat? Krásný výhled.
potřebuji uhlí. To nevadí, zatím se obejdu ve stolu. Co je hezčí, tohle? Nebo tohle? Asi tohle. Je to lepší. Co si tady nechám? Asi všechno. Si jdu pro uhlí a železo, aby jsem si vykraftil armor. Tady je sněžil skeleton, který úplně je pod stromem. Děkuju, jsem si přál vidět. No, tak jdeme do... Ach jo, budeme smart. Jo, budu mě sejvat. Musím si tady ještě udělat takový home. Set home, nebo jak se to jmenuje. Cože se teďkon stal? Jsem jako vůbec nepochopil. Ty krásy, tady se naloudil krásný vodopád. Vlastně, že jo. Tenhle skeleton. No. Počkej, a jo. Můžeš si zapamatovat tyhle? Kde jsem? Nemůžu psat v chat. 25 052. Asi tady se nikdy nespawnu. No dobře. Zase jsem ztratil všechny moje věci. Tak třeba možná to něco bude. Minus 45 000. No, to jsem mohl čekat, to nevadí, protože tady je dřevo a to je hodně dobrý. A ještě hned dostávám damage. No. Asi tady v skále si někdo udělal. Tady byl krásný dům, ale i když musím všechny vykryt, tak tam úplně všude bloky, a co tam někdo a točky. No. Sněžil, tak na třetí pokus to musí vyjít. Dělej. No. Tak, to jsme úplně nové. Nové věc, ten se potřebuji dostat. Já jsem tam a asi tady jsou dělat. To mě vůbec ne,